Byl double kill, just mi prepare v Javestu je Crazyx a tohle moje bonusové video na Need for Speed World. Máme konečně 2 miliony. A jdem si koupit Lexus LFA za 2 mega. Pěkný auto. Já jenom se tady nazbírám zatím ten Archivend. Dvou snížení podvozku. Prostě jako snížení podvozku o úroveň 2. To mě naštve. Tak. Prvý si dáme Performance Shop a dáme tohle. Tohle zatím prodáme. Takže 3 jezdový pro Engine. 3 jezdový pro Force Induction. 3 jezdový Ultra Transmission. A 2 jezdový Brakes. Ještě zbývají suspension a pružiny. To je vlastně suspension, jsou pružiny. A nějaký kola. Aspoň nejlépe dvou jezdový. Na nejhůř. Tak, aftermarket shop. Tak. Načteš se? Hlavně nebukuj. OK. Ty vole, to je hustý. Ale kam si tady tohle? Takže. Kdybych tam dal tohle? Já nevím. Tohle? 19. Jo, tohle, já bych tam dal tohle, protože tohle vypadá taky hustě. A beru tyhle, protože ty jsou celkem zácné, když to je u těch. Těch normálních. A dáme si, já si dám ametyst, protože budu mít bílý od toho. Tak, snížení podvozku o 3. License plans. Takže stack deck, Polska, Mia, Francie, Darius, Bushido. Je to japonský, takže dám Bushido. Podle karbonu. Tak, skill workshop. Tak, tohle. Berem. Paint shop. Paint. Sorry, ne, paint. Kuka černý. To vypadá dobře, ale jak si bílej. Mate, metallic, chrom. Já budu mít chromovou. Ale ne úplně takovou. Jo, takovou to dám. Tohle je dobrá. A tady dám. Iskrent, Candy, Chrome, Metallic, Mate, Gloss. Gloss nebo Chrome? A tohle. Tak. To už bude. Jo, to to jede libově. Zame jedno místo, kde zjistit, jak rychle to jede. Jo, tady. Mám nitro, takže to můžu zjistit v pohodě. Budu muset mluvit co nejvíce nahlas, protože ono totiž tady je poblíž televize. Tu je televize, ne? No, ona ať totiž jako. Ať jo, hodně neslyšíte tu televizi, ale mě. No, otočky dobrý. Hlavně bych nechtěl, aby blbnul mi krák, abyste mě neslyšeli, protože bych to nechtěl točit od znova. Bych musel hodně vydělávat. Plně libový auto, už vím, co si. Tady uvidíte, co si tady potom napísám. Tady. Konečně už mám S-kové auto. Konečně už můžu porazit Fernoxio. Tak 220. Kdy už máme 300.
300, 300. Pojď více. Kdy se to přestane? 332. A bez nitra, spíš nitrem. 350. Dobré, dali jsme to. Zkusíme si dát nějaký závod, jenom jeden. Tyjo. Já mám nejslabší S-kové. Tyjo, ale konečně už mám S-kové. Já vám ukážu potom Fernoxio auto. Ty vole, to jsou prdy. Ale pozdě. Kolik to stálo? Stálo to více než to tvoje. Tyjo, tady tyhle ty voliny nenávidím. Vy si například myslíte, že jste první, a pak se vám to bugne a jste poslední. Nebo já... No, se mi tenkrát stalo, že jsem byl poslední a pak se mi to buglo a já jsem byl první. Tuhle tu zatáčku budu muset nacvičit. No, jako například teraz. Jsem čtvrtý a mě tady naskakuje, že jsem poslední. Zkusím to udělat takhle. Ale dobrý, stihl jsem to. Neříkej. Ty jo. To jsou prdy. To jsou prdy. No, třetí místo. Druhý, první. Ne, buglo se to. Ty vole. Vážně to budu muset nacvičit. Jo, takže tu zatáčku pokaždé musím dát pohled kapoty. Tak, připravíme si nitro. Takže tohleto video nazvu Need for Speed. World bonus video. Bonus Lexus Alpha. Asi tak nějak. Vidíme. Tyvo, budu muset trénovat, jak to řídit. Takže potom na tom si šetřím na Audinu. RS. Nebo SS, nevím. Jakou Audinu si koupím. No a prostě to potřebuji použít to nitro. Tyvo, jsem myslel, že nabůrám, ale... Teraz bych chtěl dostat nějaký neon, do se nedostalo neon. Dobrý. Dostal jsem 0,5 litru, ale nemá, aspoň něco. Takže děkuji za tohleto video. Je úplně libové auto mám a budu muset trénovat. Takže čau.